Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a vítejte u lednovýho komiksovýho haulu, který je tak trošku trapnej. A původně jsem ho vůbec nechtěl natáčet, ale jak znám svoje fanoušky, tak byste mi jako pod každý video spamovali, kdy už bude haul, kdy bude haul, kdy to natočíš. Abych se tady tomuhle vyhnul, tak tady to máte. Ale varoval jsem vás. Jediný dva komiksy, který mi během ledna přibyly do knihovny, tak jsou to naprosto luxusní sběratelské edice, který mají na hřbetu obrázek. A jsou to DC kakáčka. Takže tady mám Justice League od Morrisona, Justice League of America, nový světový řád, kde dal jako Morrison dohromady tu velkou DC partu, jako Superman, Batman, Wonder Woman, a nechá je tady mlátit s týmem nějakých jako no-name záporáků. A je to strašně průměrný, strašně tuctový, jako ve své době to byl fajn komiks, dneska to absolutně ničím nezaujme. Pryč s tím, asi není dobrý házet komiksem na postel, kde mám mobil, dobrý. A pak tady mám Nový mladý titány, Smlouvu s Jidášem, což je osmdesátková rozjuchaná zábava pubertálních hrdinů, mezi který se jako vetřel zrádce a chystá tam proti ním nějaký pikle. Už tady na tyhle ty komiksy jsou patrně venku videa, pokud nejsou, tak budou každou chvíli, takže to víc rozeberu tam. O to ještě trapnější ten dnešní haul bude. Aby to nebyla taková úplná katastrofa, tak tady mám aspoň dvě knížky, které jsem si pořídil k narozeninám, a to jsou Příběhy československého komiksu od Tomáše Prokupka, jednička, dvojka, obě takhle hezky oranžový. Jsou v tom texty zaměřený na autory právě českých komiksů a slovenských komiksů, který tady publikovali. Část těch textů je převzatá z časopisu, ze sborníku ARK, jenom trochu přepracovaný, mělo by to být spíš zaměřený na jednotlivý autory, než na ty komiksy. Zatím jsem se k tomu vůbec nedostal, takže vám k tomu řeknu velký kulový. Jsou to dva díly. Já nevím, ať to má nějakou stopáži, ať do toho můžu nasázet ty reklamy, aby z toho byly YouTube money. Tak kdo tady je? Karel Strof, Josef Lada, Ladislav Lodek, Emil Posledník, František Bydlo, toho ani vůbec neznám. Josef Beránek, Jan Sikela, ty taky neznám. A ve dvojce máme, to už budou nějací modernější autoři, doufejme, Jan Fischer, Karel Franta, Kája Saudek, Miroslav Schenberg, jo, tak to už jsou známý jména. Tak tam. Že jednička je taková historická, kde se rozšíříte obzory, kde jsou ti zapomenutí tvůrci první republiky, třeba tady už je ta generace kolem těch jako 60. let až do současnosti, no. Takže to byl dnešní komiksový haul, fakt jako velká bída. Nevím, jestli to bude příští rok lepší, protože teďka jako si dávám spíš bublinama pauzu a potřebuji vymyslet, jak to dělat dál, protože ten aktuální model 3 videa týdně, v každém videu jedna knížka, nezvládám časově. Takže uvidíme, co bude. A mějte se zatím krásně a komiksu zdar.